Já jsem kapitán Jarek. A dneska si představíme taktický headset Airmor M32 Plus 2024 PTT v kombinaci s prastarým Baofengem UV5R. Vítejte na stole, rozbalíme si první PTT, bylo krásně zasponkovaný. Vytáhneme to ven. PTT je originál Airmor, na to standard tin. Druhý konec je Kenwood, takže kompatibilní tadyhle s Baofengem. Drží tam celkem pěkně. Takže to bychom měli a teď se podíváme, co máme v krabici. Otevřeme krabičku. V krabičce se nachází pytlík, návod k použití, nějaký certifikát kvality. V manuálu zjistíme, že potřebujeme 2 3Ačkové baterky, že máme nastavitelný hlavový most a že můžeme vyměnit různé dílky, aby jsme si mohli prohodit mikrofon z levé na pravou a z pravé na levou. Jak se instaluje na helmu a k čemu slouží čudlíky, které na nich jsou. Parametry. Takže píšou tady, že bychom měli být schopni odfiltrovat hluk nad 82 decibel, utlumení 22 decibel, mikrofon by měl mít senzitivitu minus 38, repráky 32 ohmů, 30 mm, 30 mW, audio plug 7 mm, takže kompatibilní s tímhle headsetem. Vážit bychom měli nějakých 295 gramů, což bych tak jako potvrdil. Mrkneme se na sluchátka, který se určitě nachází v tomhle kouzelném pytlíku. Tak, objednal jsem Coil Brown, protože se hodlám se potom dostat do multicemu, takže tyhle ty sluchátka jsou takový začátek. Takže vidíme, že je to krásně zmotaný, máme tady sucháček, sluchátka se vytáhne takhle. No, hlavový most je poměrně tuhej, sluchátka přichází s tím, že jsou tady takovýhle centrálky, aby se nám ten ušník jako nemačkal zbytečně. Na levém i na pravém sluchátku. Ušníky by měly být úplně nová varianta, měly by být gelový a měly by tím pádem zabraňovat přehřívání uší. Tak, popíšem si, co tu máme, co tu nemáme. Takže tady vidíte, že z levého sluchátka nám leze konektor, jo, který je kompatibilní s tímhle PTTčkem. Je to tam poměrně dost stuha, což je dobře. Zatím to necháme ležet na boku. Mrkneme se, jak vypadají zvenku. Tady je nějaká samolepka. Tady je asi vylejzrovaný nápis Airmor. A jak do toho patří baterka. Ovládací čudlíky. Prostředek plus minus. Prostředkem po stisknutí na 3 vteřiny sluchátka zapneme. Stejně tak je můžeme vypnout. Tímhletím si nastavujeme hlasitost při poslechu. Ne přímo z rádia. To si musíme nastavit na rádiu. Takže tadyhle otevřeme nálepku a zjistíme, že nemáme baterku ani v jedné. Jo, baterky tam jdou plusem dopředu, minusem dozadu. Pro ty, kteří by to nedokázali pochopit, je to tady zobrazený. Jo, je to bajonetový uzávěr, ne, že by tam byl nějaký závěr extrémní, opravdu se nám pootočí, takže výměna baterek je pro šikovného chlapa otázka minutky nebo 2. Já si skočím pro baterky a pak si ukážeme, jak pasují na hlavu, jak nastavit hlavový most a jak nám bude fungovat spojení
Nainstalujeme si baterky. Už jsem dopředu, tam s tím. Je to poměrně stuha, což je dobře. To znamená, že to tam nebude hrkat. Do druhého sluchátka, do levé mušle, šuby tam. Tak, baterky by měly vydržet 350 hodin, až 350 hodin. To znamená, že byste je měli měnit tak jednou, dvakrát do roka. Tak, sluchátka. Tady máme, pro případ, bychom si ho chtěli někam přidělat, je tu ta možnost toho suchého zipu. Napíchneme do PTTčka, cvak. A teď už jdeme s nima na hlavu. Nastavit mikrofon, dotáhnout. Sedí jako perfektně. Tady si zapneme prostředním tlačítkem ten příposlech. Ozve se Power On. A tady bychom si měli nastavit příposlech, kdy vám to je schopný zesílit v několika úrovních. Zvýrazňuje to okolní ruchy, nicméně ne takovým způsobem, aby vás to extrémně rušilo. V momentě, kdyby hluk přesáhl 82 decibel, tak se ten příposlech vypne a tím pádem to začne chránit váš sluch. Tady ten mikrofon si budu muset ještě nějak lepší vymyslet, protože mě to poměrně zavazí. Jinak, co se týče sluchátek samotných, perfektně slyším i sám sebe, bez zpoždění. A snímají to tady tyhle linkatý mikrofonky. PTTčko jsem si umístil na vestu, na slabou ruku, ve které nedržím lintu. Jinak pro bojové situace doporučuji maximální zesílení. Budete líp slyšet i sami sebe. Budete líp slyšet svého spolubojovníka, budete líp slyšet svého nepřítele. Na airsoftovém hřišti to bude velice dobrý cheat, protože jste schopni uslyšet ať už teda to, co vám říká váš spoluhráč, nebo to, že se k vám blíží nepřítel mnohem dřív, než byste to slyšeli normálně, bez toho, abyste měli tyhle sluchátka. Odpor na té hlavě je poměrně velký, nicméně nemůžu říct, že by mi to bylo nějak extrémně nepohodlný. Jak to bude vypadat poté v boji, to si víme zase potom, až že vyzkouším ostré hře. Měli by se dát použít také jako střelecký sluchátka, kdyby byly vhodný na střelnici. Nemám možnost toto vyzkoušet, protože na střelnici nechodím, i když bych rád, zatím mi není dopřáno. Takže uvidíme, jak dopadneme, vezmu se zas. Tak, ještě jedna taková drobnost ohledně aktivního příposlechu. Jsou tam celkem 4 úrovně, kdy na té nejmenší je tam ten příposlech víceméně vypnutý. Na té největší slyšíte, jak se říká, muchu prdět, a to ještě potichu. Co se týká nastavení mikrofonu, dá se nastavit jeho délka, dá se nastavit odklon od jeho pozice nahoru dolů, celkem plynule, aby vám nezavazil v zorném poli, eventuálně na masku, kterou můžete mít nasazenou. Tlačítko PTTčka je gumové, do rádia doporučuji konektor pořádně dotlačit. Jo. Eventuálně přítelkyni, manželce nebo dceři sebrat gumičku a takovýmhle způsobem si to přitáhnout, tak aby vám to dobře drželo.
jo, kdy vám vlastně nemačká žádný tlačítko a zároveň vám to přidržuje ten konektor v té správné poloze. Sluchátka by měly mít ještě filtr elektromagnetického rušení. Dodávají se ve všech možných barvách, takže i holky střelkyně si přijdou na svý. Je to růžový, může být růžový. A kabel od PTT má asi metr. Kabel od sluchátek, když si ho dáte do nárameníku nebo si ho připnete někde tady, vám nemůže žádným způsobem zavazet v manipulaci s hlavou, jo, můžete nahoru dole, vprava, jak se vám bude chtít. V žádném případě vás to nebude omezovat v nějakém míření nebo v něčem. Přeložení zbraně na levou stranu bude trochu problém, protože já třeba tam budu mít problém, protože tady mám to PTT, asi bych ho měl dát někam jinam. Na tom JPCčku moc není kam. Ale já jsem stejně pravák, takže mi to až tak nevadí. A tam je asi všechno. Kapitán Jara se loučí. Ty vole, to je tak potichu. Pár metrů ode mě běží filtrace na bazén. Když mám ty sluchátka, tak je to, jako bych stál u ní.